Takže ta závěť, ty si přepsala. Ano, budeš mít radost. Velkou radost. Barbro, ty přece moc dobře víš, že mě peníze ale vůbec nezajímají. Vím, vím. No. Proto se je také nikdy nesnažíš vydělat. V tomto románu jste odhalila celou svou duši. A tělo, teda chraň Bůh, že bych vás chtěl svléci. Věřím vám, Žilo, i můj lékař mě radši vyšetřuje oblečeno. Ona mi se nehni. Ten debil, on tu nechal mobil. Ty píšeš i verše. Je kvalifikace na mistrovství Evropy ve fotbale. Kdyby jsme náhodou postoupili ze skupiny, budeš ráda za jeden řádek na zadní stránce. Ne. No jistě. Ne. No. Jako Edith Piaf a Jean Cocteau. A ten kokot hraje za co? Víte, já se možná nezdám, jo, ale já už mi vám přece jenom trochu nalítá, no. Cože? No jako, že mi není 20. Ale 60 je přece nádherný věk. Žáš Jaros nepřetržitě říkal, ty máš tak nádherný podkolení jamky. A nebo, kéž by byl zajíčkem v tvé jamce. Až bude rozpálený, bác. Bác co? Sklápnu zuby. Na začátku říkával, láska, to je, když se dva dívají jedním směrem. Ne, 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 to je pozice na pejska. No to je hrůz. Co se stalo srdce? Je to tak, zradilo jí srdce. No tak kdyby zradil žaludek, tak se pobleje a nebude mrtvá. Jasný srdce. I ve dveřích, i tam jsem měla předstírala vášeň. Jo, jo, a ty si přitom vždycky sténala. Jsem měla futra narvaný v zádech. Děkuji, já tež jsem již doprudila.